Tak čau, tady tady je Michal, vítám vás u další ukázky mých povedených replayů, tentokrát jich mám připravených 5 a no, jsou to teďka všechno květnový replay, takže nedávno, po updateu vlastně 9.18, tak jo, čili dneska máme pondělí 15. května, teďka je 9 hodin dopoledne a no, v těch replayích bude převážně tady 29, protože mám teďka i tady na ty úvodní obrazovce, tak jo. No, či já to asi nemusím díl prodlužovat, doufám, že si replay užijete a můžeme jít na to taky, čili jdeme na první replay. Tak jo, první replay, jsem v chatě se Zakirem, mapa Siegfriedova linie, útok, my jsme teda na té bránící straně a... No, máme spawn na okraji města, ne uprostřed a... No, to bych tomu ještě víc řekl. Takové zajímavé rozložení týmu, no, jsme teda topky a... Tohle vlastně, když si tady před tou bitvou vlastně koupil Tigra zpátky, takže chtěl ho testovat. No. Tak jo. A rozhodli jsme se, že pojedeme tady kousíček odsud na Howdown, co je. Už se dá rozjeli a... Jo, tady ten replay jsem vybral. Prostě mi přišlo, že to je povedená bitva, tak jsem si řekl, proč ho nezveřejnit. Já si ještě možná malinko zasilím zvuky. Takže je to nějak potichu. Možná ještě na reprácích trošku. Jo, takhle to je lepší. No, když už to koukám dostal, asi hýčkem to tak vypadalo podle toho damage. A už je cinká 71, která mi tam bude štvá pěkně dlouho. Tady jsem si říkal, no. A minul jsem. Aspoň jsem cinknul. A Artina už to sem pouští. Ale prostě... Nevím. Dostal to Zekir a Destun jsem dostal i já. A ta 1375 mi tady bude taky hodně dlouho iritovat ještě. Tady prostě já ta naše 3400, já nevím co tam dělal, protože... No 38, ne, je tam. Kde je 3400? Jo tamhle, no 8000 bitev, no. Jako bych teda čekal, že popravdě po té 71 se vyjede, a ne že tam bude stát. Díky tomu nás 171 tady odstřelovala a svítila pro Artinu půlku bitvy. Taky už začal perlit, jaký to je idiot. A že ho trefí. No no. On prostě... A byl tam prostě. Stál tam. Nevím, co tam dělal. Jsem si říkal, to zkusím trošku vyjet dopředu, aby si tak něco nastřílel a... Tigr P. A minul. A nebojte se, brzo se začnu trefovat. No teďka první rána šla myslím vedle. Tak si říkám, tak pojď chlapče, vyjeď. Vyjeď, neboj se. Bum, poklop. A taky mezi tím se střelil léva. Léva, léva. Tady není. Taky tam už je prostě naštvaný ty, ale furt mě tady říká, jaký trefí. Tak jsem se optal, jestli za vám zamířit taky, ale on že prej ne, že jedna rána snad bude stačit, aby se probudil. Když ne, tak prej jo, tak si tady mám taky vystřelit. No, zase jsem bohužel minul Tigra. A jsem toho litoval, protože jsem si mohl krásně do ní zastřílat a ta 71 mi tady hrozně iritovala. Aspoň je cinka, aspoň je neprobíja. No, zatím bitva vyrovnaná, 2-2. No, už dokonce 2-4. A Artina zase, protože ta 71 prostě tam byla a svítila nás furt. Prostě my jsme nemohli nic udělat, my jsme nemohli odsaď odjet. Mě tady na nás skoukal Tigr. A mám pocit, že někde vzadu na to dvojkovým spawnu bude ještě někde ty Teda zakempit, nebo spíš to Teda. Mám pocit. Já jsem si říkal, no pojď sem, pojď. A zase jsem trefil zemi, jak. A nebojte se, já se rozstřím toho Tigra P. Já tam moc dlouho už obtěžovat nebude. A
Zekir už podjíždí, protože je nahitovaný od té 71 a ta naše 3400, když se pojádáte, furt tam stojí prostě. A teď se mi navíc ještě někam smáhnou od Dartiny. Ten tam Zekira hodně prudil, tedy se na to vzpomenu na tu bitu. Fajně ISO vyjelo do rány. Naštěstí jsem se ten damage ještě dál, ale... Já jsem z toho chutí trefit i toho ISO. Já jsem tady prostě stream a jsem si říkal, no, mám tam vyjet, nemám tam vyjet, přece jenom ten Tigr už je na ránu. A mě se tam nechtělo jezdit. Pravdě. Vypadá tam byla ta 71, která by mě tak viděla na vanu. Ale jsem si říkal, no, tak já jedu. Nedím, naše 3400 už tam chcípa. Jsem si říkal, jedu, kašlu na to. A tady je taky potřeba pomoct s tím ISM. Já jsem si chtěl jezdit dodělat toho Tigra. Tak. Zadosti učinění. Mezitím Zekir potřeba pomoct, protože na něj naježděl ISO a Zekir byl na ráno jedně cinko. Tak mu říkám, hele vystřel, zkusím mi dát ještě jednu. Mezitím se o to postavila Artina, protože Zekira tady blokovalo to ISO, který mě tam předtím taky málem běhl do rány. Tak jsem si zahrál trošku na kaskadéra. A bohužel jsem to nestih. Mohl jsem si dát druhý kill, ale... Bohužel ne. A jsem si říkal, hele, 29, procentiž mi jde malej. A bohužel jsem trefil mantlet. Bohužel jsem trefil mantlet, nebo nějak tak, tu věž prostě, že se to cinklo. Tak jsem si říkal, no pojď sem znova, druhou dostaneš a krtek tentokrát. Tak jsem si tady chtěl schovat za to LKVčko nebo co to je. Ale když na mě nemůžeš, šmejde. Jseš na draku, tak jsem si počkal. A pěkně přes kolečko 303, krásný end damage. A taky mezi tím jel po té 43, která nám kapovala bázi. Trefil jsem soupek, bohužel mohl být kill. Ale jsem si říkal, no tak pojedu. Tak vlastně jediný damage, který jsem zatím dostal, byl od ty Artiny. Jsem se jenom pojádka mě trefil, takže mezerník je pauza, ano. Je takhle, on mě trefil takhle na věž, jo. A tady ta, myslím, že to byla ta 71. No co je tady to na tom uchu? Naštěstí tam damage už není, takže to je dobrý, ale... Tady je něco na mantletu. No. Tak. A tak. A jel jsem na backup. Mezi tím Martina už je dole, naše je zbojka zauřadovala. A já jsem si říkal, hele. To jsem se ptal Zekira, mám si počkat, aby jsem měl obránce, nebo tam mám prostě najet a kašlat na obránce. A já jsem si říkal, tam prostě najedu, že mám tam ta 1375 taky jel a říkal jsem Zekirovi, jeď zprava, já to vezmu zleva. A vezmeme ho do kleští. Nepochybuji, že se tím podjezdem dá projet tak. A minul jsem, to jsem teda nechápal jak. Tak jsem si řekl, zkusím zramovat. Si to nebylo nic moc, ale... Tak. Bohužel jsem s tím zachránil naši 75. Ale... Co už. Prostě nabíjel jsem, no. Jako poprvé jsem ho... Nevím, co jsem udělal, jestli jsem ho minul nebo cinknul, což by to byla ještě větší potupa než minout. Bohužel no, 1375 se mi zachránit nepodařil a že je pouze ta 71. Tak jsem si říkal, no. Ten bude někde tady podle mě. Tak jsem si říkal, no, tak je, teď se za mnou, musíme ho když tak na soustřel dát. Měl 337 HP, ček, to bych sám nedal, ale se Zekirem ve spolupráci, jo, takže. No jinak 14, když mám nastříleno, 2 killy. Bohužel potřebovali bychom ještě dva tanky, aby byly naživo, abychom si dali bratry. Co kecám, 3 tanky, aby byly naživo, abychom si dali bratry 3. No, to a končí, takže jsme si říkali, no tak, vyhráli jsme, protože kapnout už to nestihne. Nejistě tam je ten Black Prince v té báze. Tak jsme si říkali, no tak. Zkusíme a uvidíme. Takže tady to nebyl. Tak jsem si říkal, no ten bude pan někde na tom kopci, si myslím, že bude kempit na kopci. Je to bude chýrat na remízu, ale
My remízu nechceme, my chceme vítězství, takže... No se říkal, no, tak tady se můžu postavit do Haldownu. A zkusit nasvítit ten kopec. Nebo ty IS nebo něco tam nasvítí. Tady jsem si říkal, no tak tady si počkám. A! Myslím, že jsem ho rozsvítil já. A je jeden z důvodů, proč jsem tady ten replay vybral. Takhle, jak jsem si ho krásně trefil a zekli si ho dodělal. Tomuhle se říká spolupráce. No takže teda... Dva killy oba dva, já 17 damage, taky už si nepamatuju, kolik na to vidíte v těch závěrečných tabulkách. Krásný hit, jedoucí té 71 a můžeme jít zase na druhý replay, tak jo, čili u druhého replaye, čus. Tak je druhý replay, tenhle ten je ze 7. páví, čili den později, než byl tam ten druhý a bylo to dopoledne a Zekir mě psali, že jsou 5 násobky, jestli se nechce odjezdit chatu, no tak jsem souhlasil, no. Takže tady to myslím, že byl zrovna ten 5 násobek, tahle bitva. Jsem teda v chatě se Zekirem, Zekir má Defendera, já sice 4, jsme krásný 8 los. Vlastně jenom 8 jsou. A rozhodli jsme se, že pojedeme na střed, když není Artina. No, tak zase celkem takový zvláštní rozložení týmu. No. Když ten jejich Defender, to taky říkal, že ten je taky dobrý týpek. 31 500 venko, to já mám lepší. I taky má lepší, kolik tam měl být tak 8. No. Tak jsem si říkal, že teda pojďme na střed a zkusíme třeba někam k tomu baráku a tam prostě střílet přes Haldown. Tak Bulldog. Tady pro mě nás tady spoustu nasítil. Nevím, žárovku ještě nemám, ani teďka ještě nemám. Mám nějakých 94% na skill na té žárovce, takže ještě chvilku to bude trvat. Pětinásobek, tak jsem si říkal, no, musím si něco nastřílet, docela bych ten pětinásobek měl zrovna docela povedenou bitvu, takže se já měl docela povedenou bitvu, tak abych, no, že pětinásobek nebylo 500 expů. To je vždycky docela naštve, když máte nějaký násobek a moc nezahrajete. To se mi často stává. A to nemusí jít jenom 5 násobek, stačí 2 násobek. No, Bulldog, pilot. Jsem si říkal, tyjo, mám vyjet a dát si do toho pilota ráno, když oni tam byl ty... Šel tam by někde to T-čko vzadu, byl jen zakempený. A ten Bulldog nás tady svítí s tím pilotem. Znak furt byl, ale říkal jsem si, hele, Pershing tě jde. Tak se právě ještě jak odkaď to dostane. A nedostal to. Zatím bylo akorát jedno metko, tak jsem si říkal, že se vám zkusím trošku popojit, abych viděl na ten kopec. A zrovna to metko zaslo. Tak jsem si říkal, mám tam jet, nemám tam jet. A, když slunka nám svítí, tak jsem si řekl, že si počkám a dám si esinu. A, tohle nechápu, kam teda šlo, protože to tím tankem prolítlo. Nevím a... Tak jsem si říkal, no, dělej, dobíjej to dělo, dobíjej to dělo, dobíjej to dělo. A 404 a Zekir ho dodělal za 150. A jsem si říkal, hele, KV4 Zekir na bázi, pojď. Free damage. Tak jsem si počkal, pořádně si domířil. A krásně navanu, 401, další na damage. Jsem si říkal, no pojď, dobý to dělo, ještě můžu dát jednu ránu. Můžu ostatního cinkali, což byla výhoda. Bum. A teď já nechápu, co se stalo, hlavně jsem zase to tím tankem prolítl tou vanou, nevím. A víte to prostě, už po druhá rána, která měla trefit, ale netrefila prostě. Tak jsem si říkal, no tak bude kill. A byl kill. KV4 je moje. 14 000 bytek a takhle tam stát. Jsem si říkal, hele, ten levé. Ne, škoda, nebude bunchot. Ale aspoň za kill. Víš, že to včetně, jak se to počítá. No, 7-0, krásná bitva zatím. Si říkal, jo. Já jsem trošku najedu, abych viděl na ten kopec.
A toho bych stejně trefil, toho holka, nebo co to je za tank. No si říkal, že se trošku najedu a zkusím je potrápit na tom kopci. A jsem si, a teď taky říká, hele, když šestka svítí. A jde teda klá, takže jsem se přemířil. Poměřoval. A čekal jsem se, až se rozsvítí, já jsem nechtěl střílet na blinda. Že pak jak se znám, tak jakmile bych se vystřelil, tak by se rozsvítil a jsem zjistil, že jsem ho minul. A? Bohužel pod damage, 365. Tak jsem si říkal, že si počká na další. No. Defender svítil, tak jsem si říkal, že bych možná mohl zkusit i toho. Víš, on byl tak divně. A bohužel jsem ho jenom detrakl. Škoda, mohl být kill, no. Tak jsem si říkal, hele, 32. Dělej. Si říkal, a do mrtvoly. Ale jsem si říkal, no tak jsem znovu svítil, svítí ta ježiška, peršenka bou krásně bokem. A prostě já jsem nabudu dobíjet. Tak jsem si říkal, že si počkám, že se tady zasnipím trošku. A chtěl jsem jezdit dopředu. Zase pod damage. A pak tam svítil model, no, tak jsem si říkal, ale toho modela bych mohl zkusit dát. Tak ne. Tak je 6 nebo Pershinga. Už do Pershing byl za valem a je 6 tak je, že... No. On si říkal, mám tam jet, nemám tam jet. A jsem se nakonec rozjel, už mám 18 damage a myslím, že už si nevystřelím. Je 6 je dole, taky si tam ještě ten damage dal. To už nestíhá. No co ale, krásných 18 damage, já si myslím, že je slušnej pětinásobek, dokonce jeden kill. No. Tak jo, čili to je tam další replay, takže můžeme jít asi na třetí, tak jo, čili u třetího replay zatím čus. Tak jo, další replay, tenhle ten je z toho stejného dne, 7.5. tam ta bitva byla nějak 10.30 a tady to je v 11.10, takže nějakou 300 hodinu potom. Mám teda Artinu, už nejsem v chatě s Zekinem, protože pak byly, myslím, jedna nebo dvě bitvy, kdy se nám nedařilo, kdy byly prostě idiotský týmy, že jsme měli oba dva 15 damage, ale byli jsme na topu a půlka týmu prostě pod stovku damage, takže no. To taky rage quitnul, šel hrát desítky a jsem si řekl, že si odjedu pětinásobek na Artině. No. Jinak teda, no. Mapa Arktida. A říkal jsem si, že si zajdu zem do křovíčka, jež tady ta bitva nakonec bude o tom, jak musím převzít iniciativu. No, však to brzo uvidíte. Tak jo. Já jsem si říkal, no. Bych možná zkusil, by něco bylo na tom balkoně, že už by se tom, no, když to se ještě asi nerozsvítí. Vidím se na se S85 utopila, nevím co dělal. Tady jsem možná něco psal do chatu, mám pocit. Nebo nevím, proč jsem já psal. Já prostě nechápu, jak se může utopit. Prej lak, no. Nevím. Jako, jaký to musel být lak, aby si ho do vody. Hele, sám si report. Idiot. No, no, když se pojádáte na ty staty, tak taky jako 8-10 bytech 300 venko. A bude mi něco říkat. Mám 4x mý bytek a... 3x takový. Venko, že... Nevím, že takový hráč si může mě něco říkat. Tak, jsem si říkal, no pojď, káve jedničko, koupíš to teďka. Stůj.
do věže, do boku. Ne, jestli jsem ho prostřelil, podle mě ne, že 108 damage byl je málo. Jsem ho pravdě neprostřelil, tak jsem říkal, hej, na treku a já mám za chvilku dobit to, pojď jsem ty hovadu zlustý. Za 90, no tak to jsem ho už vůbec neprostřelil, jsem si chtěl, kam jsem to vůbec trefil? Jo, tam, dopředu do věže, vedle mantletu, aha. Jsem říkal, no, tak si aspoň dozdáme KV1. KV1S, abych byl přesnej. A, prostě, minu. Kámo, jak se přeměříme sem, tady je další KV1. 6-5? Nad tím to není vůbec rozhodnutý ta bitva, jsem si říkal, tak pojď na motor. A on se zrovna rozjede. Vidíte to prostě, že on bych ho stejně asi netrefil, když se vám kam ta dá našla, tak by ho stejně asi nesundal. A tím tady potlačujem, že já jsem tady viděl SU 100. Si říkal, no, hele, jedeš? Jedeš? Tak ti dám poštu. A trefil jsem ho a tahle rána, to jsem si poznamenal, dal jsem mu 4 kritičáky, poškodil jsem mu rádio, dělo, munici a zabil toho radistu. To jsem si tady schválně napsal, protože když se pojáte, tak jsem, to fakt byl pěkný průstřel. To bylo vidět, že jsem ho prostřelil, to teď, když se pojáte za chvilku, kolik jsem ubral HPček. Tak teda jako, mě přátelská káva jedna zkazy se utopila, nechápu. No a zase za chvilku toho SU-100 rozsvítí, tak uvidíte, kolik jsem vydal damage, dal jsem jí celkem ranec. Tady jsem, hlavně jsem trefil tu káva jedna S-ku. A jsem si říkal, hele, ta SU-100, kolik jsem vydal damage. Vidíte? Půlka HPček dole, pro mě ho nikdo jiný netrefil. Tam je dokonce děti nahoře ten průstřel. Tady jsem si říkal, hele, mohlo by být double damage. KV1 zabijou a SU-100 odjede, no, prostě. Nepochopíte. Jsem si říkal, no, s tím ho trefit? Tak. A? Za 13. A 3 kritičáky. Poškozený pás, vyřazený pás a poškozený pás, podle mě to bylo, myslím. Takže mu prostě poškodil oba dva pásy, ale já jsem si říkal, hele, Leopard, no to ten tam je docela nebezpečný. A STVRko tam je. Prostě. No takže, a naše Matilda se bojí. A stojí prostě za šutrem. Jsem si říkal, no, aspoň tam nasvítí to STVRko, až pojede, tak si počkám. Zamířím a počkám. A STVRko mezi tím přijelo. Jsem si říkal, no, potřeba bych, aby ho detrakli. To bude snadný, ale museli by ho detraknout. Zkusil předměřit. A ta střela prostě, kdyby ta střela letěla přesně na tu tečku, prostě kruhu a neletěla na okraj, tak jsem ho trefil a mohl být třeba už mrtvej. Mezi tím si přejel až sem. Naštěstí ho teda zničili ty teda, co stojí tam na kopci. A jsem si říkal, oni mají jedno TDčko naživu a dvě artiny. Co mám dělat? A jakož se nikdo neměl k tomu, aby jel, tak jsem si řekl, že se rozjedu já. Přece jenom 9 minut se mi stát na místě nechtěl, že by mě bylo jasný, že to TDčko bude někde zakempený. No víc ještě dalo kill do vlastního, když se páte. 27 000 zbytek 900 vzájem konu. Vlastní. Tady jsem prostě říkal tý Matildě, ať jede, ať prostě jede. Tady nestojí. Já aspoň, kdyby ho zabili, tak by nám třeba aspoň třeba mohl spotnout, že přece má větší dohled než já s tou Artinou. Tak jsme se dál rozjeli, SU5 jde jako první. A to, co se teďka odehráje tamhle u kopce, to je důvod, proč jsem tenhle ten replay vybral. Ne kvůli damage 200, no, ona mám vlastně tady v okamžiku říct, že jsem to, tu SU5 a KV1 po mě trefil naslepo, takže mám už tuhle tu chvíli víc damage, než 200. Tak jsem si říkal, no, zkusíme to tady tudy, ale ta osmička jde vrchem, čili tam neprojedou, středem taky ne, protože tam je to SAVčko, tak zkusíme, že se jenom testoval elevaci, jakou mám.
A, SU5 se dosvítila. Souboj Artin. Ovšem brzo příští kolo, takže SU5 bude celkem řiti. A, AMX to zničilo mezi tím naší SU5 a jsem si říkal, no tak ten bude někde tam. Jsem si řekl, zkusím automatiku. Ale ne. Jsem si řekl, no. Trefilo mě, naštěstí jenom pás, takže jsem se ho potřeboval rychle opravit, že nebylo jasný, že to AMX se míří a je tady. Minul, to bylo štěstí. A já zase... Chtěl jsem být k němu co nejbliž, ale byla co nejmenší pravděpodobně, že ho minul. A... za full prostě vypnout. A to byl ten důvod, proč jsem tady to vybral. Že jsem tady prostě dal dvě Artiny, což je myslím nějaký to ocení, jak ono se jmenuje. No ho tam bude vidět. Jak ono se jmenuje? Myslím, že za protibaterijní palbu nebo nějak tak se jmenuje. Prostě když musíte zničit dvě Artiny a sami mít Artinu. Mám pocit, že jo, Matilda se ta drápá za mnou. Tak jsem si říkal, no kde je to teda? To bude pravděpodobně zaklempený někde na bázi, si myslím. Že ještě nesvítí, jo? Tak si myslím, že bude někde zaklempený na bázi, mám pocit. Tak jsem jako prostě během dní mačkal F7, aby prostě věděl, že jedu. Dobře. A, tamhle svítí. Jsem si říkal, no, a já mám za šutrem, sakra. Jsem si říkal, zkusím najet k tomu kopci, abych na ně mohl střílet jakoby spod toho kopce. A oni se vám naštěstí rozdali ti naši. Bum, konec. Teď by to vás skončila. 500 damage, co svítilo. Plus ještě něco, co nesvítilo, takže... No, tady to jsem hlavně vybral kvůli těm dvou Artinám, jak jsem si tam vyndal. Tak jo, a můžeme jít asi na replay číslo 4, tak jo, čili u čtvrtýho a zároveň předposledního replay, zatím čus. Tak jo, předposlední replay, jsem zase v chatě se Zekem, stejné složení jako na Siegfriedově Liny, zase jsme topky, tenhle replay je z téhle soboty, čili to znamená 13. května a... No, mapa, jak se jmenuje, Karelie, mod útok, jsme teda na útočící straně a rozhodli jsme se Zekem, že pojedeme tady do A0, zase k tomu šutru, zkusíme tam přes sideskop něco nastřílet a... No. Myslím si, že v této bitvě jsme měli převahu, jenom třeba již 34 stovka má koukám vedle tu čtu. Ale to je jedno. Jedno, jestli má ten člověk vedle tu čtu nebo ne, důležité je, co v té bitvě udělá. Takže jsme se teda rozdělili mocnou rychlostí 27 km v hodině. A... Doufali jsme, že se něco střílíme. Jeso svítí, naši jeso svítí. IS Power tady koukám jen u nepřátel, takže... No, a bude jim to prdpatný. No, tady říkám Zekerovi, hele, je vidět komet, zkusíme ho trošku nasolit. Tady se máme trefil naše ISO, což by mě ta hodně naštvalo. Dealt. No bohužel teda komet trefil Zekira, tady. A tady jsem ho nadstřelil, takže nebyl kill a nakonec zničil sučko. To by bylo hodně naštvaný, tyhle by si ten komet chtěl ještě jednou vystřelit. A kdyby trefil Zekira, že by určitě trefil Zekira, že? Říkal, to by byla hodně velká smůla. Že já jsem ho minul a tím pádem by Zekira ještě dostal o 100 HPček měl o 100 HPček míň. Já jsem si říkal, hele, ISO svítí. Pojď, Zekir, zkusíme ho zase dát. Boom, kometní cinkl, se Zekir jsme si dali krásný soustřel. A AMX se zapracoval na ISO, tak jsem si říkal, hele, ten komet svítí, to bych mohl dát. Bohužel ne, ale aspoň Zekir si do něj dal ten damage 250, no. A IS dvojka. A ty nám už to sem poslávíte, prostě plně by měli ten stan opravit. Protože když se podíváte, tak vlastně
Já jsem dostal ani HPčko damage, dostal to Zekir a já jsem dostal taky 15 sekundový stav. Naštěstí dál skončil předtím, než jsme se dojeli, takže to bylo dobrý. A tady jsem bohužel udělal chybu, to dneska uvidíte. Takhle jsem se zkoušel na sidescrap, jenomže bohužel jsem vytlačil Zekira, takže tam jsem dostal damage a taky od Artiny. Teďka cinknul. A je na tracku, škoda, no. A bohužel tady jsem mu nedokázal pomoct. Komentuji jsem dal pod damage, nechal jsem mu 3 HPčka a bohužel, no, takže taky na mě začal nadávat, protože na něj strčil a to a... Bohužel, no. Ale tady jsem cinkl 34 stovku a probil ISO. Bohužel, no, taky, no. Sorry, omlouvám se ti ještě jednou také do videa, promiň. Moje chyba, ano, uznávám, zemřel se klidně, protože jsem se strčil. Jiný 34 stovka to dostal. Teď jsem říkal ne. Tady jsem udělal chybu, možná jsem měl zůstat v tom sidescrapu a cykl by sem. Aspoň jsem cykl to ISO, co tam vzadu stojí. 34 stovku jsem cykl. Ale Arty na to jsem poslal za 200. A ISO. Tady jsem si naštěstí svoji chybu uvědomil, že jsem si zase nauhlobal a naštěstí mě IS dvojka jenom cinkla. Opravil se neměl, že jsem si počkal. Mluvím přece jenom IS tak dlouho. A oni se báli. Když se páte, tak jsme... Zapál jsem 34 stovku, ale když se páte, jak jsem za sebou nikoho neměl, či kdyby mě ta IS dvojka vyjela, tak se mě podle mě ustřílí. Neměl víc HPček. A ustřílel by si mě. Takže on se bál. Má 18 000 bitev, 1300 venku a proč se mě bál? Kdyby na mě najel, tak jsem mrtvej. On si říkal, no, zkusím. Naštěstí na mě nenajel, takže já jsem si mohl tady ty bitvy nastřílet a díky tomu ji takhle i zveřejním. Ale jsem mě cinko. No cinko, detrakl. A on se to počítal do těch doblokovaného damage, že? V podstatě cinko. Tak jsem si říkal, no pojeď, teď se na to nepočkám, teď nikam nepojedu. Zkusil jsem trefit věžičku, bohužel se nepovedlo, trefil jsem za Kirovu mrtvolu. Teď jsem si říkal, ne. A tady mě dal munici. Tak schválně jenom zkusím podívat. Kam mě prostřel, že mě dal tu munici? Mě to schválně jenom zajímalo. No tady koukání tam prostřelný, tady je ze začátku. Možná tamhle dole, že? Možná tam je ten, co je na té hraně přímo. Že možná tento je ten průstřel té munice. Jinak tady nikde nic není na věži. Tady je cink do mantletu. Tam je kouká další cink vedle díla hnedka. Tady je taky cink z boku do věže. To vypadá, že to bude jedna z těch dvou, ta munice, co? No, to je jedno. Tady jsem si říkal, no, počkám se na opravy. A munici si opravím hnedka. Že jako přebíjet přes... Předpíjet 25 vteřin, co mi fakt nechce. Tak jsem si opravil munici. A je, dvojka mě cinkla, tentokrát mě ani netraknul, tentokrát mě přímo cinknul. Zkusil mě asi dát pás, dát damage přes kolečko a nepovedlo se. Tak jsem si říkal, no zkusím si ne, to už jsem moc daleko. Říkal, neby na mě najel. Tak mě má na 2 rány, možná ani to ne. A on se prostě bál. Tak jsem trefil mrtvou kometa. Teď to hlavně koupím. Ne, to jsem věcinko. Tak jsem viděl ISO a detrakl jsem ho. To si říkal, aspoň doufám, že není ten damage nosuje, abych měl aspoň ten assist. Takže on do něj nikdo nestřídal. Prostě dám je ISO na detraku a nestřídal, tak jsem si tady zničil tu IS dvojku, že byl ke mně otočený zády. No. Zasloužil jsem si ten kill jako... Přestřeloval jsem se tady s ním dost dlouho, že jsem si ten kill fakt zasloužil. Tej je z dvojky, žádný výžer to nebyl. No takže 2-2 nastříleno, 19 je odcinkáno. Dokonce jeden tank spotnutý. Nevím, co jsem spotnul, možná to i jestli tady vzadu nebo v toho komet. Nevím, co jsem tam spotnul, to je jedno. Ale jsem na ránu. Maximálně na 2. Říkal, no, bohužel tady jsem našemu sučku už nestihl pomoct, tak jsem si říkal, no, tak aspoň teďka si na další kill. Zároveň se mi doplnila zase opravy, takže
Bohužel, jezdo jsem nestihl, já jsem si říkal, aspoň tigra, že on tam stojí za šutrem. Já jsem si musel ještě pro něj dojet. Což už můžu říct, nestihnu, takže... No. Takže teda takhle vlastně vypadá ta bitva, 2 killy, 2-2 nastříleno, 19-20 nacinkáno, jeden tak spotnutý, 112 assist damage, a dokonce 400 upálená. 400, kde je? Tamhle, 29 000 bitev, no ten musel být docela naštvaný, když jsem ho takhle zapálil. Já s 2000, necelýma, někde 1500 bitev, takže ten musel být hodně naštvaný, když jsem potom podal na ty moje staty asi, jestli se podíval. No, takže teda, to už je konec bitvy. Když Lorka ještě bojovala, dala té 20 damage, ale bylo jí to prdpatný, 15-8. Tak jo, čili jdeme na poslední replay. Tak jo, poslední replay, mapa Elhalu, jsem na topu, dokonce už v tabulce jsem na topu a tenhle replay se odehrával včera, čili to znamená 14. května, neděli, no. A... Rozhodl jsem se, že pojedu zase do toho i ABC1, prostě dám někam a budu tam zkoušet přes Haldown střílet. Jak jsou dvě artiny v bitvě, to není nikdy moc příjemný, zvlášť na takhle poměrně otevřený mapě. Tak, a kde jsem se dal rozhodl, že tam pojedu. No. Experimentál celkem zvláštní kamo. Na tanku. Nevím. Asi nic, co dělá, no. 8000 bitek. Takže to je 67, je celkem dobrá. STVR-ko. A jej, ale ty, a ty krás, 84 000, co jsem si všiml až teďka teda. No a tady ta bitva bude o tom, jak jejich E25 to prostě vyhraje. To už můžu říct rovnou, tuhle bitvu jsme teda bohužel prohráli. Že jejich E25, jo. No však to uvidíte, ten si teda slušně zastřílil. No a 85 svítí, jsem si říkal, na škále, možná se mohu zůstat na base a počkat si na to, co tam bude projíždět. Ale ne. Prostě jsem jel. Tak. Velká vejška svítí, tyhle jsem si říkal, tyhle proč jsem zůstal stál, mohl jsem sám něco nastřívat. Už přišli o scouta. To je vždycky dobrý, když ten tým přijde o scouta. On zase už experimentoval svítí a cinkl činuka je. Já ráda. Tak jsem si říkal, no zkusím si trošku povědět a trefit ho. Bum. A bohužel, nebyl jsem moc rychlej a nestihl jsem zacouvat. To je zase říkala, až neblokujte mě. Třeba bych, aby tu činu tady pokud možno chcípla, a jsem se za ní mohl schovat. Mě dá, jo, do rány, no. Artia už ho jsem pustila. Tam je tady byl taky hodně štvá ten grill. Pak to experimentálně cinkl. No ten grill, tyho, ten tady bude fakt hodně dlouho štvá. Jsem si říkal, mám si vylečit řidiče, nemám si vylečit řidiče. Že jsem byl na detraku, že to bylo jedno. A zase to jsem poslal, prostě, vidíte to? Zase to jsem poslal. Ten je tady fakt hodně dlouho štvá. Zase ještě tentokrát bez damage, ale... I tak. Už experimentál je, vystřelil, minul nebo cinknul a dostal damage. Vášný, tak jsem si říkal, že tady musím najít fakt tomu kopci a prostě tady bejt toho kopce. Zkoušel jsem sidescrap, to nevyjde. Tak se najdu prostě takhle, nalepím se fakt na ten kopec, ale mě ten kdo nemohl střílet. A? No jak tam má ty rány na tom prostě. A zabil jsem si experimentála. 20 000 bitev. Tak jo, bojíčko kouká střílí hýčka, má houfnici. A bude to ještě hodně nebezpečný. A zase ten grill, to jsem prostě poslal. Teď mě zajímalo teda, kam to bouchlo ta rána, protože... A MVčko tam prostě lepředuje. Teď mě zajímalo, kde ten... Kam to ten grill poslal, když jsem dostal ten stun. Naštěstí je moc dlouho, ale... Jezus říkal, no tak pojď.
A tak nechápu, jak jsem to vejíčko mohl cinknout do tej mrňavej bradavice. Jsem fakt nechápal. Mohl být už mrtvej. Škoda, moc daleko nedojel. Tady jsem trefil dělo. Mezitím FVčko dostala munici. Kolik má bitev, jestli byl naštvaný, nebo jestli to nechápu. A to je zrovna ten s těma 84 tisícima bitev. No, to bylo zase líčko teda. A kdo to jsem zase poslal? Ten kdo šel prostě permanentně furt po mně. Furt šel po mně prostě. Nevím proč. Tigr. Nechápu, povím, že jsem, asi jsem zase trefil dělo. Škoda, mohl být kill. Ale co už. Zase to jsem poslal ten kill. Ten kill to jsem prostě furt dával. Furt prostě, ten jsem byl permanentně zaměřený. Mě zajímalo, jak reagovalo to EVčko s těma 84 tisícema bitev, když dostal tu munici. Pytal jsem, zkrátka jsem si říkal, hele, zkusím se na něj trošku jít doprava, abych na něj viděl. A zkusím si dát ještě damage. Když už mám skoro 1000, tak by se ten další damage hodil. Krásně jsem ho viděl. Bum. A kill. 3 killy, tak tady jsem pozval toho koncepta do chaty, že jsem doufal, že se dáme bratry. Naštěstí to přijal. A tady jsem spotil Hellcata. Zakempenýho. Jsem si říkal, no. Já mám 400 HPček, to je vlastně ten grill tady dál, tak já jsem od toho grilla na dvě rány. Když mě trefí. Jsem si říkal, no, ty teda tyhle, ty se tak do toho holka tam možná postarají, no. A říkal jsem si, ty ještě svítí ta R25, kam svítila. No, svítila vlastně už, má tam žárovka, že svítí už. Jsem si říkal, no, ty krása, hej, tady to bude ještě hodně těžký. Kdo zase zaúřadoval. Ten kdo nás tady jako hodně prudil, to se musí nechat. Tady, bohužel mě ten Hellcat dal damage. A to asi možná i rozhodlo o tom, že jsme tu bitvu prohráli, tady ten damage. Těch 200 HPček mě potom chybilo. Jsem si říkal, no tyjo, já jsem od něj na ránu. A ten kdo, jestli co to jsem pošel, no tak. A zase to jsem poslal, vidíte ten kdo? Naštěstí době, že takže to vypadá, že to neprošlo, ta rána. A i tak prostě. A říkal jsem si, hele, Hellcat je dole. Tady jsem zkoušel cvaknout na mapu, bohužel jsem vystřelil, nevím proč. Oh. Mám 15 HPček, no opravil jsem si dál už konečně toho řidiče. No opravil, vyléčil. A tady jsem si říkal, hele, ten grill je někde na A6, A7. Nakonec byl na A8. Tady Artina birčila, že se netrefuje, no to znám. Tady jsem si říkal, ty, my to snad ještě prohrajem. Já jsem na ránu, na splash od grilla. E25 mě má, já jsem řekl, mě tady má na ránu. A říkal jsem si, že já musím získat aspoň toho grilla zabít. Ten grill se to nesmí přežít tu bitvu. To byl můj privátní cíl. Zničit grilla. Teď mě fakt hodně. A tady jsem spotil grilla. Tady ještě on mě asi nevěděl, nebo nevím, co tam dělal s tím dělem. A tady si mě už asi všiml, protože se na mě začal otáčet. Bum. Grill mrtvý. Přenešel jsem, jestli se na něj mám nabít hečko, nakonec jsem se rozhodl, že to dám APčkem. Že se to hečko by nemuselo projít a nemuselo by sem ho dát, takže... Tak jsem si říkal, no, E25 je vepředu. Tak říkám tomu, tak jako, já tomu konceptovi, už... Nevím, co jsem naklikl na mapu, aby věděl, kde je. Jo, to už klikám. Jsem si říkal, ty jo. Jsme oba dva od toho na ránu, když jako já jsem víc, jsem si říkal, že počkáš, to rozsvítí. Nechtěl jsem jim moc vyjíždět, jako, chtěl jsem ty bratry. Ty bratry jsem fakt chtěl, takže jsem mě nechtěl moc vyjíždět. 17 damage, 200 na cink, jo, 200 na cinká, no. Ale mě tam vlastně střílá ta Artina, to se vlastně nepočítá. A když vlastně teďka koukám byla na goldovaná, že předně cinková pecerka, tak jsem si říkal, ty ani se nechce vyjíždět. Potřeba by tady byl ještě jeden tank, který bych ho rozsvítil, tu je 25. A tady. A konec. Bohužel. Bohužel. Go cap, no. Jako nemusím jít na cap, že tam by jsem úplně už svítil. Jsem se tady tam omlouval, protože jsem tam zkazil ty bratry. Ne, možná jsem něho čekal tím barákem, když jako ono. Nevím.
No, no. Ne, co jsem tam měl dělat, jestli jsem měl čekat tím barákem, nebo jestli jsem měl vyjet dřív. A nechápu, že mě to napsalo go cap, protože jako na tom capu tam by jsem se už vůbec neschoval, když se pátek, kde jsem chcípnul, a na tom capu žádný baráky nejsou, aby se schovali za ten barák. Nevím, nevím, co jsem tady měl udělat, pohledně se... Pohledně tím, že mě trefil ten Hellcat, tak se to pohledně rozhodlo, si myslím. Že ten Hellcat prostě to rozhodl tu bitvu. Bohužel no. Nepovedlo se. A 25 je prostě neviditelná a střílí toho koncepta. Prostě on stojí někde vepředu, tam v tom křoví nahoře a tom kopce a nerozsvítí se. Bohužel. Taková šartina to. Chtěl jsem, tady jsem mu chtěl napsat, ať teda jestli nechce zajet do vody, aby se ta 25 nedala 6. kill, jenže pak jsem si všiml, že už 6. kill má, takže jsem to doručil tu zprávu. Tak. Co si říká, to co dělám, chci se dostřelit nebo chci skočit? No nic, tak ale to teda je poslední replay, bitva už teda končí, teda prohráli jsme, no. A 25 si dala 7 kilů, šmejt. Prostě tam stál nahoře v tom křoví a nerozsvítil se, ne prostě, nerozsvítil. No tak, já to teda pro lidi tohoto video je teda u konce, děkuji za shlutí, doufám, že se vám to líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit, rád se našel si ji přečtu, no. Ještě jedna otázka hnutí bitvy, na střihu na 1700, zniknu to 1400, kecám. A zase teda u dalšího dílu, někdy zase u povedených replayů, ahoj. Za chvilku to už ukončím. To skončí za chvilku. No, tady už jsem ztratil trpělivost, protože mi bylo jasné, jak to dopadne. Tak zase čus někdy.